Měsíc uběhl jako voda a my tu pro vás opět máme další díl Varnsdorfského magazínu. Vítejte. Tentokrát se budeme věnovat hlavně rekonstrukcím. Podíváme se, jak budou pokračovat opravy novogotického červeného kostela, ukážeme si poslední práce na sídlišti západní a nakonec se ohlédneme za vysazením nového stromu, který bude zdobit prostranství před poliklinikou. Varnsdorf získal novogotický kostel zvaný Červený do svého vlastnictví před 4 lety. Od té doby se ho snaží postupně opravovat. V roku 2016 děláme dílčí rekonstrukce podle finančních prostředků, které máme k dispozici, a samozřejmě scháníme finanční prostředky i mimo rozpočet města. Získali jsme zhruba 1 000 000 korun zatím od Ústeckého kraje a 300 tisíc od Ministerstva kultury a vždycky si přidáme nějaké vlastní peníze. Letošní opravy pak budou náročnější než ty předešlé. Teď máme velký problém, máme tam problém v tom, že nám vlastně se uvolňují kamenné římsy, takže tam je havarní stav, takže v tuto chvíli zhruba za 500 000 budeme opravovat tyhle ty kamenné římsy, což je kamnická práce odborná, bude nám to dělat odborná firma z Prahy, která dokonce dělala věci na Národním muzeu nebo na katedrále svatého Víta. Do těchto oprav se pak město pustí v nejbližších dnech. Jak zaznělo, Červený kostel už několika opravami v minulosti prošel. Proběhly úpravy kleneb, výstavby těch kleneb, protože ty byly propadlý. Dále se tam dělaly vitrážové okna, které tam chyběly zcela v tom kostele. Další etapou je výmalba těch zdí, dřevěné ochozy, které tam úplně chybí, takže to dělají podle restaurátorů. Opravený kostel si pak návštěvníci budou moci prohlédnout v rámci akce s názvem Noc kostelů. Chceme do našeho Červeného kostela přilákat občany Varnsdorfu a ukázat jim, co se právě v tomhle kostelu opravilo, co je tam nového. Takže všichni návštěvníci budou se moci těšit na komentovanou prohlídku, budou se moci podívat do interiéru kostela, samozřejmě bude tam i nějaké vystoupení. Noc kostelů pak proběhne 24. května. Teď se přesuneme na sídliště západní. Tam totiž od minulého roku probíhá revitalizace, která se blíží do finále. My se teď podíváme, jak to tam vypadá. Varnsdorf revitalizuje sídliště západní od loňského října. V současné době čekají obyvatele ještě poslední práce. Je to všecko hrazené z rozpočtu města. Ta částka byla zhruba 8 až 9 milionů. Bude tam vysázená nová zeleň, která bude oddělovat i parkovací stání od těch obydlí. Další věc, co se tam bude dělat, bude tam nějaká zpevněná plocha pro děti. Nový bude také mobiliář. Většinu prací už město provedlo loni i přesto, že je muselo na chvíli pozastavit. Tam byly ty hrubé práce, to znamená vybourání těch chodníků, vyfrezování té vozovky a příprava obrubníků. To šlo ke komplexní revitalizace chodníků a vozovek uvnitř vlastně toho sídliště, navýšení kapacit parkovacích stání. Obyvatelé sídliště se pak na zrevitalizované okolí těší. Líbí se mi to, ale už aby bylo hotovo. Ten prach, jak tady byl, a jinak, ale to vypadá dobře, no. Jsme rádi, že to udělali. A máme dobrýho starostu, který se hodně postaral. Doufáme, že naši občané budou spokojeni a bude to hezké místo k bydlení. Tohleto sídliště na ulici Západní je největší, ale samozřejmě jsou lokality, kde bydlí méně lidí, ale samozřejmě taky potřebují obnovu, takže my se budeme do budoucna snažit získat finanční prostředky a ty finanční prostředky použít právě k obnově těchto lokalit. Na závěr se podíváme na nově vysazený strom před budovou místní polikliniky. Tím se stala lípa, která nahradila starý památný topol. Starý topol byl už delší dobu ve špatném stavu a ohrožoval okolní stavby i samotné obyvatele. Proto ho úřad nechal zkontrolovat. V 2017 se objevil masivní výskyt dřevokazných hub pod ním a nechali jsme zpracovat znalecký posudek, který vyzněl, že velmi nepříznivě pro ten strom. O rok později byly ty huby už blíž ke kmeni, takže jsme se obávali pádu a nebylo jiné řešení, než teda ten strom odstranit. Máme nový strom a je to lípa.
A tato lípa má svůj název, protože jsme ji pojmenovali spolu se základní školou Karlova jako Lípu svobody, protože v letošním roce slavíme 30 let od sametové revoluce. Žáci základní školy Karlova také převzali nad stromem záštitu a budou se o něj starat. Město se do budoucna ještě chystá před strom postavit ceduly s informací, proč se vysadil, tedy k výročí sametové revoluce. Tři témata jsou za námi a mě nezbývá, než se s vámi rozloučit, popřát vám klidný zbytek dne a pozvat vás k dalšímu dílu Vansdorfského magazínu, ve kterém se uvidíme opět za měsíc. Na viděnou.